následující písni si budete moct všimnout dalších dospělých žáků, kteří se v hudební škole Yamaha učí hrát na klávesi. Učí je Lenka Hartmanová a prozradila nám, že je to dnes jejich úplně první veřejné vystoupení, přestože už Yamahu navštěvují několik let. Ale čekali na nějakou speciální příležitost a ta přišla právě dnes ve vyprodaném kongresovém centru ve Zlíně. Klávesy podpoří další žáci od Lenky, kteří budou hrát na flétnu. Klavírní baladu pro Adélku nám zahrají nejpokročilejší žáci od Lenky Hartmanové. A dokonce si s nimi zahrají i někteří absolventi Yamahy, včetně Aničky Šuterové, která je v současné době lektorkou v hudební škole Yamaha ve Zlíně a nově také v Praze. Možná jste některé z těchto muzikantů zaslechli už před začátkem koncertu ve foyer, kde hráli společně s žáky pana Jaroslava Derky. A já prozradím a nalákám, že o přestávce se na ně můžete těšit také.